Dobrý den vám všem, kteří sledujete Paralelně.cz. Najdete nás také na Telegramu, na Odyssey, na Rumblu a na Spotify. No a pojďme hned na dnešní téma. A tím jsou ceny plynu a elektrické energie, které v posledních týdnech stoupají na mezinárodních trzích. O tom, jestli je to dočasné a jaký to bude mít dopad na české zákazníky, jsme se zeptali Vladimíra Štěpána. Ahoj Vladimíre, ty jako energetický expert máš jistě přehled, co se děje. Můžeš nám trošičku osvětlit situaci, obeznámit nás s tím, co se děje na trzích a proč se to děje? Ahoj. Já to tedy zkusím vysvětlit. Jedná se o dva vlivy, ani jeden z nich není tak dramatický, jak by to mohlo na první pohled vypadat. Ten první, tak jak si řekl, obchodníci nakupují plyn, elektřinu na burzách a tam se za poslední týden, 10 dní zvýšila nákupní cena o 25%. Ale co je to těch 25%? Musíme si uvědomit, že třeba u plynu jsme nakupovali plyn za 25, 30, 40 korun za kubík a v ten poslední týden už to bylo jenom třeba 7 korun a nyní to stouplo na 10 korun. Neboli stále jsme ještě na velmi výhodné úrovni. To je jedna věc. Druhá věc, proč k tomu došlo? Tady jsou zmiňovány vlastně dva takové vlivy a v Evropě, a to je to, že v říjnu má skončit těžba z holandského ložiska Groningen, která sloužila jako zdroj plynu pro Evropu. A má to být už tedy trvalé ukončení provozu. Druhá věc je, že Norové provádějí údržbu výrobního zařízení, tím pádem se snížila těžba plynu a dodávky do Evropy. A teď se spekuluje o tom, jestli tento vliv, to znamená ta snížení těžby norského plynu, je trvalý jev, jestli se tam něco děje nebo ne. A třetí takový vliv mimo Evropu je, že Čína zvýšila nákup zkapalněného plynu. To znamená, existuje tady určitá obava, že by ceny plynu mohly dramaticky vzrůst. Na druhou stranu to pozitivní je, že v celé Evropě, včetně ČR, jsou zásobníky, a to je polovina června, naplněny už z 71%, a to levným plynem, už v poslední době velmi levným. To znamená, to je příznivé. Je teplé počasí, to znamená plyn, kde hlavní poptávka je sezónní topení. Vlastně ten odběr tady není a moc ani pro zásobníky, ani pro spotřebu. Víme, že v Evropě zejména energeticky intenzivní průmysl jaksi ztratil svoji sílu a odběry se snížily i v Německu, i včera o 20-30% meziročně. Takže tady bych řekl, neměla vzniknout nějaká panika, že tyto jevy, co jsem popsal, by měly být důvodem toho, že nákupní cena na burzách pro obchodníky se nějak výrazně zvýší a ta burza reaguje okamžitě na jakékoliv taková rizika, třeba i teoretická, a to se právě stalo. Takže musíme vyčkat, jak to bude dále, ale zase pozitivní zpráva je, že už se mluví o tom, že těch terminálů na LNG na severu Evropy už je přebytek, ta kapacita nebude využitá, bude to 100-200 miliard kubíků, což je něco obrovského, to bude téměř 50% spotřeby Evropské unie. Takže tady zase z hlediska toho, že by nebylo možné, dejme tomu, ten plyn přečerpat a dopravit plynovody, ta také není tak dramatická. Takže to je ta situace první, která znepokojila, bych řekl, celou veřejnost a je teď pečlivě sledována. Já myslím, musíme počkat 14 dní, 3 neděle, jestli se ty obavy potvrdí nebo ne. Rozhodně by to neměl být žádný dramatický nárůst. Tak to je ten první zásadní. Spousta lidí se také ptá, mají si zafixovat nyní ceny plynu a elektřiny, popřípadě i spotové smlouvy? No, tady se jedná o to, že spousta lidí vlastně má ty ceny zafixované, je to asi velká většina, ale i v těch zafixovaných cenách mají třeba určitou nákupní cenu svoji zafixovanou právě na tu burzu, na ten spot.
To je to, co ovlivňuje ten okamžitý vývoj na těch burzách. No tam ten, kdo to má, třeba což teda jsem já na jednom odběru, tak mě klesla záloha o 50%. Z 1000 korun jsem dostal, že pro příští období jenom 500 korun budu. Mám tam tu vazbu, právě tam mám i tu zafixovanou cenu na rok, dva, tři a budu platit tedy polovinu. A takže spousta lidí vlastně s tím nemůže nic dělat, ale je tady jedna věc důležitá a to je, že ten, kdo má zafixovanou cenu, a to je převážná většina, tak ji bude mít na dvoj-trojnásobné úrovni, vyšší úrovni, než je ta nákupní cena na burzách, za kterou pro ně kupují obchodníci. Takže tady by se potom vyplatilo zrušit i stávající smlouvy, vypovědět i za cenu penalizace. Je potřeba si to spočítat, jestli se to vyplatí. Po případě je to věc i pro regulační úřad, jestli, dejme tomu, ty penalizace, které jsou ve smlouvách, jsou ze strany obchodníku oprávněné nebo ne. Je to věc skutečně potom diskuze s regulačním úřadem. Takže tady by se ti, kteřím teď končí smlouva v průběhu tohoto roku, mohli dostat k velmi výhodným smlouvám. Můžou si dát rok, dva, tři a ta cena by měla být třeba i poloviční proti tomu, co měli dosud. Těm bych doporučoval, aby si to zafixovali. Pokud budou mít rozumného obchodníka, může být třeba i 50% fix, nějaká cena, která se stanoví, a druhá třeba na burzu nebo nějaká kombinace 70-30% a podobně. Horší to je s těmi, kteří se nechali teda zlákat takovou tou propagandou, když byly vysoké ceny, rychle uzavřete dlouhodobé smlouvy na 3 roky, jo, tak to je špatně, takže tam skutečně je otázka toho zamýšlení se, zda nějakým způsobem tu smlouvu nevypovědět a uzavřít novou. Potom ještě poslední důležité téma. Evropská unie hodlá zrušit zastropování cen plynu a elektřiny koncem roku. Může toto mít dopad na českého spotřebitele? Může mít právě, jestliže někdo v dobách, kdy ta zastropovaná cena u nás je nejvyšší v Evropě na úrovni 25 korun, a za kubík, třeba u toho plynu právě. A když ale se ta cena stanovovala, teda špatně podle mě, to prostě jsme na tom nejhůř v celé Evropě, takže v té době bylo třeba i nákupní cena 35, 45 korun. Teoreticky to vypadalo dobře a teď v praxi může dojít k tomu, že i když ty odběratele mají tuto nevýhodnou cenu, za kterou nakupují, tak po 31.12.2003 ty další rok, dva, co mají zafixovanou cenu, by se měly vrátit na tu naprosto nesmyslnou cenu 35, 45 korun. Takže ti to musí řešit a měli by řešit, protože zase jsme u toho, že se musí podívat na to, jaké jsou podmínky toho, aby jak si tu smlouvu mohli vypovědět. Ale jinak mělo by dojít k tomu, že stát v případě, že by nastala skutečně nějaká krizová situace a Evropská unie by reagovala stejně a řady států by reagovaly taky, že kdyby zase došlo k tomu prudkému nárůstu té ceny zafixované, no tak stát prostě tu zafixovanou cenu pronechá, nemá žádný problém to prodloužit a Evropská unie nebude proti tomu. Takže z tohoto pohledu spíš se mi jedná o to, že to riziko těch odběratelů je takové, že se musí a měli by se vypořádat s těmi vysokými cenami od roku 2024 dále. Jo? Že skutečně to řešit, protože tam přijdou o desítky, třeba 20, 30, 40 tisíc korun ročně, pokud to neučiní. Já nevím, jestli jsem to vysvětlil srozumitelně, ale ono to není jako až tak jednoduché, ale zjednodušeně ten problém je ten, že lidé, kteří mají zafixovanou cenu na úrovni státem stanovených 25 korun nebo 35, 45, by to měli řešit, protože teď dostanou smlouvu za 13, 15 korun za kubík. A to, když si spočítají tu spotřebu, jo, když řeknu,
to je rozdíl třeba 10 korun nebo i 20 korun a mám spotřebu 2000 kubíků, jo? Tak to mám 20 tisíc nebo 40 tisíc, který bych mohl a měl ušetřit. A o to jde, protože to je asi ten smysl a to se týká i firem. Jo? Firmy teďka ve velkém využívají toho, že nakupují za spot, za tu okamžitou cenu, pokud nemají zafixovaný, tím pádem jako jejich ekonomika se výrazně zlepšuje, tím pádem očekávám, že i výsledky státu budou lepší. V tomto období bych řekl od toho května do, dejme tomu, srpna, září to může trvat, jo, kdy zase už nastane zimní období. To, co máme v zásobnících, nám na pokrytí spotřeby nestačí. A ani Německo nemá ani kubík plynu naslumovaný, ani toho LNG dlouhodobých smluv, až od roku 26. Že můžou tady být určité vlivy, nehledě na to, že ty ceny na burze jsou manipulovány různými spekulanty. Jo? Ale to by zase, kdyby stát byl, jak si se choval ve prospěch lidí a průmyslu, tak by si s tím měl snadno poradit, stejně jako Polsko, Maďarsko, Slovensko, kde mají ty lidé dvakrát, třikrát, čtyřikrát nižší ceny plynu, než máme my. Vladimíre, děkujeme za čerstvé informace a my na paralelně.cz to budeme i nadále sledovat.